Dámy a pánové, naším dalším hostem je František Šusta. Pan František Šusta byl u nás před 8 lety se Skunkem, nebo s čím? Se Skunkem. Se Skunkem. A se psem. A se psem. A dneska tady je s jinýma zvířatama, protože on je odborník na výcvik psů hlavně, že jo? No, na trénink psů, ale rozšiřuju to dál, snažím se stát jako trošku mimo tu hlavní kynologickou linii a říkám si, trenér zvířat. Trenér zvířat. Ano. Jestli tak, můžu, no, můžu vám předat dárek. Mě to budete hodnej. Tady máte dárek. Děkuju moc krát. Trénink je rozhovor. Aha. To je, aby... Ve kterém má i váš pes co říct. Já vím, tak vy máte takový zvláštní vlastně metody a vy máte i tu kvalifikaci takovou speciální, že jo? Jste nějaký člen nějakého mezinárodního, jak se to jmenuje? Asociací trenérů zvířat, ta hlavní asociace, která pro mě je důležitá, je ABMA, Animal Behavior Management Alliance. To je taková asociace jakoby zootrenérů, ale jsou v tom i pejskaři. Jsou v tom i pejskaři, no ale vy to rozšiřujete a zároveň, to bychom měli říct včas, vy vlastně učíte lidi, jak trénovat psy na kozách, nebo co? No. No, ale to není tak, že jako já bych vypustil kozu do pole a pes by jí honil, takhle to není. No, no. To vím, vlastně, že ne. To bych rád upozornil na začátek. Ne, to takový nic tady nebude. Ne, jako. Ne, v žádném případě. To je taková moje jako radost. Tomu se říká, já jsem to nazval kozokempy. Kozokemp. Ono to jako hodně slibuje ten název, ale je to o tom, že tam dopoledne cvičíte. Prostě... Tam může být hodně zklamaných chlapů, když tam přijedou. Ne? Já to právě zdůrazňuji hned do propozic do začátku, že prostě jako sice... Tam koupí vstupný. Si celé dopoledne budeme hrát jako se zajímavými kozama, ale prostě jako jsou to minikoza holandská. Já vím, ale ten slogan je malinko na hranici klamavý reklamy, no. To je pravda, já k tomu přidávám fotku. Jo, vy tam dáte. Naprosto nezaměňující. Tak a teď jsem to rozšířil na Lama Campy a tam už se nikdo nesplete. Lama Campy, ano, Lama Campy ne. A lehce, aby mohli být počítačový Lamy. Lehce přidávám Liško Campy a to je také... Liško Campy. To je variace na takzvaný Chicken Camp. Chicken Camp to je aktivita, co se dělá už 40 let přibližně ve světě a tam se právě jako trenéři zvířat a často i psů učí metody tréninku pozitivním posilováním na slepicích. Na slepicích? Prosím vás, jak se může někdo mentálně posilovat na slepicích? Mě slepice deprimuje jenom, když ji vidím. Jak furt? Vytřeštěná, ale zas nemá, nic se neděje. Zas nemá ty vlasy jako pan Neužil, takže jako se na ní koukám. Cože? Zas slepice nemá ty vlasy jako pan Neužil. No to nemá, no ale jako jak zavíjet. Je furt celá. Je to tak, takový panický zvíře pro mě. Tak tam je. A furt. Tam je to o tom, do jakého jí dáte prostředí. Tam jako v podstatě základem při obecně tréninku pozitivním posilováním je na začátku udělat tomu zvířeti jako dobrý podmínky k tomu, aby ho vůbec zajímaly ty odměny, které mu dáváte. No prosím vás, ale vy tady máte dneska svoje kozy, že jo? Ano. Tak teď byste mohl stručně říct, co si tady na nich ukážeme. Tak, my jsme teď úplně utekli od toho, co jsou ty kozokempy. Ty kozokempy, to je taková moje prostě zábavička, ne, že by mě to živilo, řekněme, že je to tak prostě... No tak to tady lidi trošku uvidějí, co je kozokempu, ne? Tak, ale spočívá to v tom, že dopoledne trénujete kozu, případně lamu a odpoledne můžete trénovat svého vlastního psa, protože s tou kozou si tak nějak jako poladíte ty trenérské metody. Tam je jako boží na tom je to, že ta koza je chytrá v podstatě stejně jako pes. To jste mě překvapil, koza je chytrá. Jo. Koza je strašně chytrá. Já jsem viděl tolik kos, ani mě to nenapadlo. Tak třeba jste jim nedal šanci, jako se projevit. Vy tady máte ty dvě kozy a co tady uvidíme s nima? No, jaký pokus tady uděláme? To je to zásadní. My si tady uděláme takovou malou... Takový kozokempík. Takovou výuku takovou. Toho... Aha. Tak. My si uděláme takovou malou výuku toho právě, aby vy jste se naučil... V podstatě já na vás předvedu, jak se to, když budete tak hodnej. No dobře, ne, já rád, hlavně si mě nespleťte nějak. Ne, jako... úplně v pořádku. Ale já bych, nebudeme předvádět, co koza umí, ale budeme předvádět, co umí pan Kraus s kozou. Respektive Výborné. Učit kozu s vaší pomocí a s vaší pomocí to, aby... Co to nesou krajinu, nebo co? Ano, to nesou kusy, urvané kusy krajiny.
A já si teda s vaším dovolením už k tomu dojdu. I děkuju kamarádovi no, Robertovi. Děkuju. Roberte, prosím tě, zůstaň s tou princeznou. Prosím vás. A... Pane, to jsou ale jedny z nejchytřejších kost, co jsem viděl tohle. A to ještě nedostali možnost se projevit. No. No, tak. Tohle je Hilda, tohle je princezna. A tamhle to je? Hilda. Hilda. A tohle je princezna. Hilda a princezna, aha. A tohle je kamarád, co je přived. Aha. A... Dík, Robert. A já si zatím od něho musím brát odměny, protože jinak já mám odměny schovaný tamhle. Mhm. A Hilda je specialistka na takzvaný free shaping, to znamená volné nabízení. Volné nabízení znamená, že ona... že v podstatě s ní hrajete takový přihořívá, přihořívá, hoří. Člověk ji nějak zvlášť nenapovídá a ona prostě jako něco vymyslí a vy říkáte dobře, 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 šikula, pašák a tak dále. To je jak u nás doma. Jo, u nás taky, to je návykový. A dobře, princezna, dobře. Která normálně specialist, která kaká a čůrá právě v tuhle chvíli, ale s tím se dá počítat. Odměna je tohleto takový zrní? To je oves. No to může být. Oves je dobrý. No dobré, a vy máte co? Ukažte, co já máte. Já mám jabka a já mám granule. Jo, takhle, pán Mazané. No pán, pán s váma klidně oves za granule vymění. Ne, tak ne, už si to nechám. Tak, no. Já bych teď udělal tuhle věc, helejte, ukážu vám pomůcky, jo. No. Tohle je klikr, tohle je chrastítko. Ano, to já když zachrastím na chrastítko, jo, já se omlouvám, protože poučuju, když zachrastím na chrastítko, kosa se dotkne. Já dám, já zmáčknu klikr a dám jí odměnu. To chrastítko samo o sobě znamená, teď se ti něco povedlo, já udělám jednu věc, já to Robertovi zjednoduším tím, že hele, já tu Hildu rovnou odepnu, tohle ti nechám a tebe poprosím, jestli by si jakýmkoliv způsobem přesvědčil princeznu, aby se od nás vzdálila, ideálně třeba, nevím, ideálně tam dozadu, tak, a zároveň tak, aby Hilda neměla důvod jí závidět a my si tady teďka uděláme několik věcí. Tak, tohle to, kde teďka... A můžu jí na chvilku takhle chytit za rohy? Na to byste právě neměl. Pokud jí chcete chytit za rohy, tak jí chytejte za rohy, až bude běhat po zemi. Ale mě to baví takhle chytit. No, a jí to nebaví. Co dělá, co si hraje, že ale tady... Prostě tady jsou nějaký pravidla. Koza, a to drza. Pravidlo je, a to pravidlo zní, že na tomhle špalku je ta koza absolutně nedotknutelná. Na tomhle špalku. To je na tomhle špalku. No proto vy ho vozíte sebou. Jo. Aha. Protože ona je v naprosto cizím prostředí. Má tady hromady lidí, hromady světel. Aha. A ona potřebuje v tom cizím prostředí najít mít jedno místo, kde je bezpečí. Aha. Já si tady, kdyby ona se necítila v bezpečí, tak já tady můžu machrovat se žrádlem, jak se mi zachce, ale jako a pokud... Proč si pořád, promiňte, dáváte vy a já ne? Protože vy to máte okoukat teďka. Ale já bych chtěla, aby se mě oblíbila teďko. To přijde. Tak, moment. Přijde, tak já vám kliknu a vydejte. No vy do toho musíte asi kliknout sám, když ji budu dávat. Potom. Teďka klikám já vám. No takhle vy budete, já mám chvíka tady. Budu. No hlavně, ono když bude teďka. Teď se profláklo, že vy máte oves a já mám granule. No, no a teď bych jí mohl šáhnout na ty rohy. Ne, nemohl. Ale tohle je nedotknutelný místo. No ona už na mě kouká, neboj, no, dostane. Kouká, no. Ale za rohy, za rohy. A kdybychom to porovnali s dítětem ve škole, tak tohle je jako kdyby byla někde v lavici a dokud se nepřihlásí, taky nikdo nevyvolá. Já začínám reagovat na to cvakání taky. To je dobře, ona taky. A teďka hodíme na zem jednu věc a já pevně doufám, že bude fungovat. A to je jako kdyby šla k tabuli. To je jako kdyby šla. Mám tu destičku hodím sem. Koza by měla přejít na destičku, což je paráda. A teď je u tabule. A teď je zkoušená. Teďka řekla paní učitelko, já bych chtěla být vyzkoušená z něčeho. Jo. A paní učitelka jí už od začátku solí samý jedničky. Jo. A kouzlo je v tom, že i když ona... Jste se teda rozcvakal hodně teďko. To já jedu jak mašina. A když ona se rozhodne, že se na mě vykašle a vleze si zpátky do tabule, tak já si napočítám raz, dva, tři a stejně jí tu odměru dám. Ono jí svědí něco. No právě, že kdybyste měl čas studovat tu diplomku, tak byste se na straně kolem 33 dočet, že když tu kozu začíná něco svědět, tak to znamená, že si není jistá, že tomu nerozumí. A co bude dělat, když já přijdu k tabuli sám? No, tak půjde dozadu za princeznou a schodí z toho, protože bude mít pocit, že u tabule je obsazeno. Takže já bych si radši v tuhle tu chvíli zavolal sem. Tak a ještě jednou si vlezu sem. Hildo, pojď sem, tak je to paráda. No a my si vezmeme nějaký pomůcky, jo? A to potom uděláte vy. Takže prosím vás. Ale já ji teďko jednou takhle dám. Jako. Teďka tady princezna zjistila, že tady by to mohlo být zajímavější. To děláte dobře, teď jdejte. No a čím mě vás chválím, šikulka, pašák. Tak a teď bacha.
To jsem vám vyslal. Já už jsem se stal součástí výcviku, jo. Takže já se teď pokusím o jednu věc. Pardon? No, teď jsme v Kozolandu, nebo jak to říkáš? Kozokempu. Raz, dva, tři a stejně jí dám. Akorát ona tak jako vyzývavě kouká na vás. No tak bodej, takovýho chlapa ještě neviděla. Jo. No, ona spíš ví, že vy máte oves. No, ona je pořád v Kozokempu, tam je ovno, viď? No. Ale... No, já, to když víš, podstatě jo. Tomu... A už jí to přestává vadit. No. Ne, nepřestává. Půjde domů tak, že jí ponesu za ty rohy, no, ale... Spíš jako... No, spíš tomu vcání na ty rohy začíná mít určitý vztah, já, a je to úplně něco jiného. Ale prosím vás, já bych teď potřeboval... Protože bych rád, aby vy jste to pak napodobil, vám předvíst ty tři cviky. Aha, a ty tři cviky, které vy pak budete napodobovat, tak já dokážu, když vy už jste proflák ten oves, jo, no. Tak já bych potřeboval, aby vy jste si stopnul tamhle dozadu za mě. Jo. Jinak čili já proběhne. Mám takový stranou. Ano. Jsem rád, že jsem přijel do Kozokempu teda. Jo, budete o tamtuť pozorovat. No ale ona jde za mnou, pojď, broučku. No. Takže my to uděláme jednoduše, já tady vytáhnu ty jabka. No, jo, vy máte jabka. Jasně. Roberte, dokážeš odvíst tu princeznu nějak inteligentně? A proč tady princezna je, když tady nic nedělá vůbec? Protože princezna je psychická podpora. Aha, aby se tady tahle necítila sama. Jo. Jo. No, a my bychom, a máme tři věci, které no. Já po vás... Budu... Já je nevidím, já stojím za váma, takže já nic... Kdybyste si stoup teda tamhle, abyste viděl. Jo. Hm? Takže... No to cvakání začíná vadit už. Protože nejste napodmiňovaný. Kdybyste nejsem, byl napodmiňovaný, klik, odměna, jo, tak klik. Tak mi dej ty jablíčko, já se napodmiňuju, no. Díky. Tak. My začneme tím už úplně nejjednodušším. Helejte, já jí teda za vás dám jabko. Ona už jí zajímám víc já, než vy, jo. Já mám jabka. A já vám dám tohle. Ona ty jabka. Řeknete trkej svým hlubokým krásným hlasem, dáte to na stranu a ona vám trkne. Trkej. Jste dobrý, dejte jí, jabko, dejte jí vzás oves. No, a já vám teďka, a protože jste fakt jako to rozjel, no. Ještě bychom mohli udělat to, že vám podá kelímek od kafe. To byste chtěl? To bych chtěl. Výborně. Tak kozo na místo. Pojďte sem, tady máte klikr, tady máte kelímek, postoupíte si sem. A... Ne, já vám ho podám, pojďte den, pojďte sem. Vypídám tohle. Tak, super, všiml jste si, že ona mi odmítla ty granule, no, odmítla mi ty jabka. Ona už je spíš na mě tak jo, fixovaná. Tady máte kelímek. A až ona si jaké sem pokyn, tam to bylo trkně a tohle co? To je jedno, podáte kelímek, ona vám ho podá zpátky. Mám říct, podej kelímek? To si klidně řekněte, no, třeba řekně, hlavně aby na začátku bylo po, už je tady, Hilda se jmenuje. Hilda, Hildo, kelímek. A co mám udělat, mám ho dát na zem? To je jedno, dejte ho na zem. Tak, Hildo, kelímek. No tak, tady rovnou rovno. Se nažrala a jde pryč, hele. Já jsem ty kozokempy nikdy moc neznám Hildo. Lidem, jo, ale... Pojď sem. No, tak to... Tak mi podej kelímek, ty. Podáte mi aspoň jedna kelímek, kurva. Podej kelímek. Podej kelímek, ty. My už nemáme tolik času, tak ať dělá buď. A nebo já se tady můžu stavit ráno. Tak já si vemu klikr, jo? Jedno. Podej. No, no takže by to bylo tak to chytrý bohatě, zvíře. To nám bohatě stačí. Helejte, já si myslím, že v tomhle prostředí, kdy tady máme tolik prostoru a tolik věcí, tak si myslím, že to bylo jako za ní, z jejího, za mě, z mýho pohledu docela jako slušný výkon. A dobře, mohli bychom klidně no, makat dál. Hilda, mohli bychom makat dál, ale počkej byste mi to cvakátko ještě. Tak já si připravím žrádlo a budu to do ní cpát. Já jsem se na to trošku zvyknul. To mi stačí. Je... Super, díky. Dobrý. František Šusta. Dámy a pánové, to je pro dnešek opravdu všechno a těším se s vámi za týden na stanou. Buď tady dělat Larcha nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.